Ahoj Nikolko, chtěla jsem se tě zeptat na pár otázek. Okrem tebe a Davida. Jak to myslíš s Davidem? Vážně. Máte ho opravdu ráda? Jo. A teď se vás zeptám na jednu otázku. Chtěla byste s ním prožít orgasmický sex? Jak prosím? Jestli byste chtěla sex s Davidem. Tak už se na to chystáme, no. Tak co, jo, no. A dala byste mu koše, kdyby nad vámi plakal? Jak? Kdyby plakal a prosil se vás o něco, co neudělal, dala byste mu koše? Ne. Cože? Nedala. Dobře. Takže, chtěla byste s ním žít do konce života? To je jasný. Dobře, přeju vám to. Ať vám to vyjde, Božka. a co kromě toho? Chcete mít šťastný život? Ne. Jo. Myslíte, že on je ten pravý pro vás život? To jo, už jsem nešla svýho kluka pravýho a to taky chce. Tak vybouchněte. Cítí. Dobře. Takže já to dneska řeknu Davídkovi, že chcete jinýho kluka a pak uvidíte sex. A to já jsem řekla, jako, že on je právě. To už mě nezajímá. Dobře, Jako, že to tady dobře. komentuj si. Jdi do piči, ty kunda! Pravá degeska, Božka.